Chtěl jsem si pro sebe, pro ostatní, koho by to zajímalo, jestli to vůbec někoho zajímá, udělat takové krásné videoko. Skopírovat zálohu systému na flešku, děkuji. Teď je mi to jedno. Ohledně toho, jaký císařství dnes je císařství, to správný slovo, hra to sice používá, ale může to být císařství, může to být jiný uskupení vlády. Svá císařství ve Stellaris. Vytvořil jsem řadu hodně zajímavých. Tady mám třeba jaksi rasu, nebo císařství, nebo druh, nebo jak to nazvat, který stavitelů a pasáčků dobytka, které jsou čikibriky. Čikibriky. Tak tady mám takovou celou řadu věcí a chtěl bych to projít. By to někoho zajímalo. Jednak to projdu všechny samostatně věci takhle, nebo takhle, plus názvy některých těch. Nebudu to všechno číst, všechny vlastně, když se podívám chvilku, ono mi to zobrazí tady texty, všechny texty nebudu číst, možná jenom ten origin, ten původ. A pak je ještě všechny samostatně projdu, aby bylo vidět, jaký mají rozličný tady tyhle ty okýnka a ty města a ty planety a rozlišný tady tyhle ty planety. Většina z nich má rozlišný i ty lodě, bohužel těch lodí moc v těch hře není, no, jsou to docela detailní některé 3D modely. Takže ono to dává smysl. První je The Glitch Imperative. The Glitch Imperative. Takovouhle, jo, ještě vlajky mám pěkný, to je taky mohlo začně projet, to je fuk. To je v podstatě celý parodie na Jabu, planeta se jmenuje Výjimka, Exception. Hvězda nebo hvězdný uskupení nebo hvězdný systém se jmenuje, tuším, jsem to pojmenoval Null Pointer, takže to, je to Null Pointer Exception. Je to v podstatě parodie na Jabu. Samotný druh nebo rasa je Glitcherai, to jsem si nějak nechal inspirovat jaksi D&D, kde byli Gitzerai, tak. To jsem taky mohl dělat parodii na Git, jo? To mě napadlo až teď. Takhle vypadají většinou, když tady tuhletu grafiku vidíte ve hře, ona tady někde z těch výchozích předů, ona vždycky jako bojová, tuším, nebo něco takového. Ale to je asi detail, najdu ji? Nenašel jsem ji, tak jsem asi slepej. Ne, tady je. Rogue Defense System, jasně, exterminátoři. Takže ty vždycky jako když někde potkáte v normální hře, aniž by to byli vámi vytvořeni, tak po vás půjdou s největší pravděpodobností. Já je mám jako Intelligent Researchering, jako výzkumníky Machine Intelligence. To znamená, že jsou klasická strojní inteligence. Mám tam pak nějaký ještě upravený. Static Research Analysis, Organic Processing. Pokud si někdo chce přečíst tady tyhle ty dodatečné věci, já je pak budu číst, až budu někdy samostatně hrát ty rasy. Nebo druhy, nebo císařství, nebo nevím jak to nazvat. Pak postupně budu všechno tady tyhle ty číst, ale do té doby tady bychom byli do večera, kdybych to měl všechno číst. Jinak tady jsou ikonky. Pokud je tady to takhle zatrhlý, což znamená, že se to nebude automaticky generovat, což znamená, že ve hře se s tím nesetkám. A to si dávám u těch, za který sám chci eventuálně hrát a udělat série. Takže tady tahle. Jsou ty, za který chci hrát a ty ostatní bych chtěl potkat a možná si někdy zahrát. To jsem si řekl, že se světlil, takže Organic Reprocessing, Gestalt Consciousness, Reach into the Void. Glitcherai, Machine, Power Drills, Valky, Repurpose Hardware. Kolečko na myši mi nefunguje fajn, já to chytnu ten malinkatý posuníček. Uncanny. Logic Engines. Slingshot to the stars. Once the skies above this civilization were illuminated by shooting stars, and came a long season of darkness. Taking to the heavens in search of answers, the first offward explorers discovered a dormant and long abandoned quantum catapult. A žije na savaně, jejich domovský svět je savana. Takže druhý. To jsme v 4 minutách nahrávání. The Crystal Bastion. Irenické diktátorství. Dictatorial, to ani nepřečtu. Mining guilds, masterful crafters, xenophobes, pacifists, materialists,
Toto materialisté, pacifisté a xenofobové. Jejich druh se jmenuje Stratagem. Na to jsem pyšnej na tenhle název. Jsem přemýšlel dlouho, tohle je dokonalý Stratagem. Kdo neví, co to je, jak si to vygooglí, předpokládám, že nějaký základní znalosti máte. My Cave Dweller. Intelligent. Crystallization. Enduring. Slow Learners. To se nefunguje jako... Unruly. To se jako používám často, asi bych neměl. Subterranean. The reasons for the migration are lost to antiquity. Perhaps it was an attempt to avoid predators or the promise of bountiful resources that drew them. Whatever the case, the species has evolved to live under the surface of their homeworld, leading to a more environmentally versatile society. Žijí na kontinentálním světě, ale žijí v podzemí. Ikonku, která jsem se snažil, aby barva má aspoň trochu seděla. To jsem se snažil u dalších věcí. A ještě, jo, u toho Glitch Imperativu jsem zapomněl změnit, jaký je název prvotního vládce. Je to mocný kompilátor. Velemocný kompilátor. Tady je to Obsidian. PS, Obsidian je strašně křehký. Lidi hrajou Minecraft a tam udělali strašně odolný materiál zvaný Obsidian a Obsidian je sklo, de facto. Je řezností podobný diamantu a může se dokonce používat k seřezávání diamantu a podobně. Ale jako je křehkej. Tady. USSR s New Clone Armada. Nová klonová armáda USSR. Sovětu. Matička Rusia. Arktický svět. Putlerinky. A tady mě docela štve, že ona hra to je normálně bug, který doteďka není vyřešený, oni to nezalamujou. Takže když to udělám příliš dlouhý, tak to jde prostě někam do toho a tady dole není posun, někdo se podívat. Tady jsou putlerinky, putlerový klony. Jako je to podobně putlerovi. Bandit Kingdom, jo, to jsem si říkal, to jsem si snažil udělat současnou podobu Ruska, tak aby dokonale odpovídala, takže jsem tomu dal civiky typu jako Barbaric the Spoilers, Nationalistic Zeal, Fanatic Authoritarian, Militarist, fanatičtí autoritáři a vytvořilo to Bandit Kingdom, tak jsem říkal, jo, perfektní, dokonale sedí. Jsou to toxoidi, jsou toxičtí jak prase. Tak, takže si nahoru. Clone Soldier. Vlastně já jsem to neudělal tak, aby se dalo číst, že jo, tak já to ještě jednou. Tak hezky projdu. Bandit Kingdom, zobrazuje se něco? Jo, tady možná až po další době. Tady to z nějakého důvodu se zobrazuje až po další době. Dictatorial. Tady asi nic není. Vůdce je Putinův klon číslo 31. Clone Soldier. Repugnant. Non-adaptive. Thrifty. Conformists. Já se musím to manuálně posunout, pak funguje tady u toho kolečka, nemůžete. Co je tady to okýnko, je úplně rozbitý. Docile. Clone Army. Počká, to se tady zobrazuje. Oj, to se mělo zobrazit i u těch ostatních, co? To už ničemu nevadí, to klidně zobrazím, aspoň se zobrazuje hned. A species of short-lived and infertile soldier clones exceptionally proficient in the matter of war, left masterless and alone to question their engineered purpose and uncertain fate. Tady to jsem zbylý ukazoval. The Black Scourge. Direct Democracy. To byste od nich nečekali, že jsou to nekrojdi, že budou mít přímou demokracii, co? Demokratická. Reanimators. Memorialists. Ano, pejsku, štěkej vždycky do nahrávání. To je klasika, i kdybych nahrával jako... I kdyby celý den neštěkal, tak v momentě, kdy začnu nahrát, musí to tam být to štěkání. Egalitarian. Fanatičtí materialisté. The Children of the Void, předpokládám, že tam je. Hlavní se jmenuje The Darkest One, nejtemnější. Necrophage. The species of near immortals procreates by consuming crops of other populations of other species. Noxious. Inorganic breath. Wasteful. Decadent. Mimochodem, to bylo tady, ne, tady jsem to ještě udělal tak, aby to bylo to ještě. Pak bude něco zajímavého.
Necrophage. This civilization evolved as a parasite forced to feed off other sapient life forms to sustain itself. As it arrives on the galactic stage, other species will either be brought into the fold or become its food. For the necrophage, there can be no other way. Žijí na aridním světě. Ňom Prime. Bohužel tady nefunguje diakritika, což nechápu, v dnešní době nikdo nemůže jet Unicode, jako. Je to prosím Unicode? Ňom Prime se jmenuje jejich hlavní. Pěkná ikonka. Zajímavé lodičky. Jsou direct democracy. The Enlightened Conglomerate. Irenická byrokracie. Oligarchický. Diplomatic Corps. Efficient Bureaucracy. Fanatic Pacifist. Spiritualist. The Spirits. Vodní, akvatické. Aquatic. Non-adaptive. Charismatic. Fleeting. Conservationists. Ocean Paradise. Since its birth, the civilization has enjoyed peace in a generous environment with no natural enemies, enabling unhindered growth and opulence. Mimochodem, tady to jsem, nevím, jestli jsem zobrazoval, je to zobrazený. Ocean World, Aquagaia. Vlastně pro ně je to skoro to samé jako Gaia, jo? Takže to je jejich vodní a Gaia v planeta. Na tyhle jsem pyšnej. The cute little friendly geckos. Pejsku. Rostomilí malí kamaráčské ještěrky. Hlavní planeta se jmenuje Gekon. Gekon Prime. Tropický svět. A ano, jejich tady tohleto je zaměřovač. The Ravenous Hive. Hive Mind. Necháme, aby se to zase zobrazilo. Protože se to nezobrazuje hned. The Devouring Swarm. Cordyceptic Drones. Pokud někdo nevíte, co je to Cordyceps, doporučuji googlit a nekoukat se na obrázky. Na obrázky se radši nedívejte. Strašně se mi líbí, jak jsem proděl návrh těch jejich lodí. Gestalt Consciousness. To je to Hive Mind. Jmenují se Gecko. To je štěrka ten druh. Hive Minded. Very strong. Z nějakého důvodu. Nevypadají na to. Charismatic. Slow Breeders. Traditional. To jste taky asi nečekali. Můžu to pohnout. Neadaptibilní. Všechno s ním. Progenitor Hive. Tady jsem to přečet. Jo, to už jsem asi četl, ano. Progenitor Hive. Zobrazit. This hive has gained evolutionary advantage to semi-independent leaders. These offspring greatly improve overall proficiency, to they require constant oversight. To už jsem četl. Tak taky vypadá pěkně na to, že jsou Hive Mind. Slimy Helpers Inc. Trade League. Korporát. Franchízy. Trading Posts. Jo, to už se zobrazilo. Fanatičtí xenofilové a materialisté. Snail Guys and Girls. Moluskoidi. Traditional. Talentovaní. Slabí. Charismatičtí. Dekadentní. Common Ground. To asi nějaký můžu zobrazit. The civilization established early contact with their immediate alien neighbors. Finding strength in their differences, they soon decided to face the future and whatever it may bring together. Fungoid chips, jo, to asi nemusím, ale já jsem nečetl asi ty jejich vůdce. Tady to je The Unbroken Dew, protože jsou vodní. A tady je to Big Eyes, velká očička. Jejich vůdce, velká očička. Tady vlastně bydlí na poušti a ta pouští planeta se jmenuje Uschloto. Uschloto. Chudáci. To je tak, když máte těžký korporát. The Scion of Balance. A ty už jsem hrát jako první. Enlightened Monarchy. To je ten player první. To možná do toho bych si chtěl zahrát jako první. Enlightened osvícená monarchie. Imperiální. Král filozof. Idyllic Bloom.
idylický rozkvět. Autoritářští, fanatičtí spiritualisté. Samotný druh se jmenuje temní templáři a jsou je fungují, ne plantoidní, není to fungují, je to plantoidní. Co oni tady mají? Talentovaní, samostatní, který jinak se rovná to solitary, přeložím dodatečně venerable, plus 80 let každému, sedentary, slow learner, což mi vůbec nevadí, když vydrží tak dlouho a jenom na začátku, kdy to bude vadit, a latent psionic. Teď si lidi určitě říká, kurva, jak můžeš mít psionic kvůli tomu, nemůže být hned na začátku, nemůže to být na začátku. S tímhle startem může. Teachers of the Shroud, long before their first steps into the galactic stage, this civilization has been supported and shaped by a Shroud Walker Coven. A ty ludičky se mi taky strašně líbí. Alpine World. Hotová Vysočina. A Konská věž. Tady to je takový ten můj stereotypní, jak bych to nazval, stereotypní rasou, co bych si udělal. Pak tady máme, jo, to už jsem četl, to jsem asi všecko ukazoval, tohle nevím, jestli jsem ukazoval, snad jo, teď už to určitě bude. Pak tady mám Čechorusí, což je parodie na jisté 4% obyvatelstva naší země, který si myslí, že je jich 70% není. Je to až vtipný. Konstitucionální diktátorství. Dictatorial. Cutthroat politics. Pompous purists. Jo, sedí. A society so utterly convinced of their own superiority than that diplomacy not initiated themselves will be utterly ignored. Autoritářští, fanatičtí xenofobové. Samotný druh je vlastenec. Což je parodie na slovo vlastenec. Protože vlastenci si sice říkají, nejsou, neumí ani česky, nebo tvrdý měkký. Ne, že jako psát, jako ne, že by umluvit, taky uměli vzhledem k tomu, že většina z nich nemá zuby. Rapid breed, strašně rychle se množí, ano. A přišel jsem tady, to je rasa, o který jsem přišel na to, že když dáváte tady ty vlastnosti ty rasy, tak by se správně měli mít výsledek 0. Jo, ale přišel jsem na to, že nic vám, ta hra vám nebrání tomu, abyste dali věci do záporu a dali si jenom záporné vlastnosti. Takže jediná pozitivní věc, v úvodovkách pozitivní je, že se rychle množej. Pak sedentary, repugnant, Quarterson furt se hádají, unruly. Here be dragons. No, se taky můžu ukázat. Since time immemorial, this civilization has shared its star system with a formidable dragon. Tady je to psáno dragon. Asi to bude Lobotomio. Jak bychom pojmenovali toho draka? Lobotomio. The mysterious creature's behavior sways between distant benevolence and hot indifference. How this relationship will evolve as this planet bears stake to the stars remains to be seen. Jejich planeta se jmenuje Vlast. Bohužel zase nevidím hvězdný systém, to by podle mě taky tady někde mělo být. Kontinentální svět. Tady to je... Jo, já jsem Lobotomio nazval jejich vůdce, haha. Jo, tady jsem to měl takhle a to nevidím. Což je škoda. Mají pěkně hnusný lidi. Čiky briky, konečně jsme se k vám dostali. Křídlo. Na tundře jsou. Morální demokracie. Jsou demokratičtí. Policejní stát. Mrchožrouti. Egalitariánští. Pacifičtí, ano, dejme tomu. Materialističtí, neboli materialisté. Avian, ptačí. Super chicken se jmenuje ten druh. Jsou to agrarian. Extremely adaptive. Deviants, protože jsou to super chicken, takže mají se zároveň chovají normální slepičky. Ale oni jsou vlastně deviací slepice a vyvinuli se v super slepice. Fleeting. Unruly. Scion. Started as a subject of a fallen empire. A fallen empire has meddled in the development of the civilization for thousands of years, guiding them to a path of their choosing. A jmenuje Bakura! Bakura! Měl jsem hodně zábavy, když jsem tady to vytvářel. Tady jsem se snažil vytvořit lidi. The Human Interweb. Lidská mezisíť. Planeta se jmenuje Terra, kontinentální svět. Připadá vám podobná? Měla by. Tady je vůdkyně Desire.
Je pěkná. To jsem si hezky na to. To si můžete poskládat, kdo to nezná. Collective Consciousness, to byste nečekali od lidí. Ale že se vytvořit naši současní lidi a jako sedí to. Hive Mind. Jo. Subsumed Will. Pooled Knowledge. Ať je internet. Gestalt Consciousness. Druh je člověk. Hive-minded. Rychle se množí. Slabý. Adaptabilní. Odolný. Tím myšleno je jako prostředím. Unruly. Unruly. The Tree of Life. Ukážu tady tohleto, ty efekty. This hive evolved into a symbiotic relationship with a vast tree. Tady je to napsáno jako strom. Ale my to budeme říkat internet. The internet grants them many benefits, but its loss would cripple them. Skutku. Bez internetu by dneska se spolu všechno rozpadlo. Úplně vlastně všecko. Si člověk uvědomí. Rock and roll! To je aspoň. Collective Consciousness. Hive Mind. To už tady párkrát předpokládám bylo. Kano tady se bylo. Permutation Pools. Natural Neural Network. Gestalt Consciousness. A ty samotný druh se jmenuje Mineralita. Litoidi. Tady jsou to humanoidi. Tady to jsem vlastně měl, už to začíná načítat ani dobrý. Litoidi. Consumes minerals instead of food. Hive-minded. Slow learners. Všim nevadí, jsou to šutry. Žijou věčně, kurva. Nomáčtí. Enduring. Radiotrofní. A slabí. Jsou, nebo křehcí v tomhle případě. Shattered ring. Musím to dokázat. The civilization inhabits a ring world built by an unknown forerunners. If it can be understood and fully repaired, it will grant them great power. My shattered ring world, my prstencový svět, roztříštěný prstencový svět, tady se jmenuje Circling Stones. Jejich vůdce je Mineral Prime. A tady už je několik, raz, dva, tři, čtyři rasy, které ve vanilla verzi nelze udělat, který jsem si tu hru musel upravit, abych je mohl vyrobit. A to jsem nemohl přijít tak udělat tohleto a vadilo mě to. Protože ve hře je omezení, že když máte robotický nebo biologický vzhled, když máte biologický vzhled, tak nemůžete mít robotické věci a naopak, když máte robotický vzhled, tak nemůžete mít různý biologický, ale myšleno machine intelligence musíte mít, když máte robotí vzhled. Což mě hodně vadilo, protože já bych chtěl vytvářet kyborgy a chtěl bych vytvořit něco, co není jenom hromadná vlastně strojová inteligence. Tak jsem si to podle sebe upravil a vytvořil jsem tohle. The Cyborg Menace. Druhem jsou Catalog Index, kteří asimilují ostatní v kyborgy. Machine Intelligence. Driven Assimilator. Váleční roboti. Gestalt Consciousness. Kyborg Drone. Necroid. Použil jsem Necroidy jako archetyp, protože to ta hra neříká, ale tady ty věci se říkají archetypy a jsou na ně navázané další věci, co pak nemůžete nebo můžete dělat. To planetka vypadá zajímavě, jo. Co oni jsou? Jsou stroj, nesmrtelní a vlastně plus 200% můžou být na čemkoliv v podstatě. Adaptabilní, což je v podstatě tady zbytečný, a to je fuk. Slow learners, repugnant, inkubátoři, komunální. Resource consolidation. Dobrali se ještě něco? Ne. This machine intelligence has long since consolidated our resources of the homeworld into the capital world, covering it entirely with machinery. Strojový svět. Mají svět, který je kompletně pokrytý strojema. Kyber Prime. Tady, jak se jmenuje hlavní, Caretaker. Protože se stará o svoje ty Cyborg Species. Appearance. Species name. Jmenujou se Tudučka vzhledem. Mají vzhled toxoidů, tady těch. Species name jsou to Tudučka, taková těch 4.
A traity, vlastně ten poddruh, co oni mají, o který se jako mají starat, o který se Mr. Caretaker stará, tak mají Cybernetic, Venerable, Deviant, Repugnant, Very Strong, nejenom Strong, Very Strong, and Slow Breathers. Tak, já to ukládat nebudu. Kyber Prime se jmenuje jejich planeta. Ale bohužel, jak na starovém světě nelze produkovat jídlo a ten keyboardčí poddruh potřebuje jídlo, nicméně dá se tam dát obchod a dá se obchod dát pro jídlo. Sice nevím s kým, ale s někým v uvozovkách a kupovat si jídlo třeba za energii, dodatečně dokud nejsou vyzkoumané hydroponické farmy a podobně. To byl můj takový první, co jsem si chtěl tohleto vyrobit strašně moc a nemohl jsem. Ale bude hodně těžký za ně hrát. A tady tohleto jsem vytvořil, udělal jsem na to samostatný video, měl by být odkaz na to video, by měl být v popisu tady tohohle videa, pokud není, řekněte mi to, abych to tam přidal, na to, jak vlastně tady tohleto udělat, abyste tady tohleto mohli dělat, tady tyhlety, protože tady jsem si vytvořil rasu sluhu strojového boha, Servants of the Machine God, a oni jsou svatý tribunál. To není možné udělat v normální vanille hře, protože vždycky musíte být strojová inteligence a strojová inteligence nemůže být obyčejný civiky, takže nemůžu takhle skládat různé vlády, což se mi nelíbí, což je podle mě úplně umělý a úplně zbytečně, úplně pičovina. Nepracují Hexa, ale v jak je to, když je toho 6? Nenapadá mě, mozek nepracuje. Mají tady 6 čísel, jako 6 čísly. 00001. Gaia svět. A tady ta rasa, to jsem se nechal inspirovat komunitou tady tyhle hry, která je neuvěřitelně toxická a všichni musíte hrát podle toho, jak oni chcou a musíte hrát podle toho, jak je to nejideálnější a tohleto, a nemůžete si to samozřejmě toho opravovat, protože hry v dnešní době jsou přece hry jako služba, ne hry jako produkt. No já jsem si to ale nekoupil na Steamu, já jsem si to koupil na Gogu. Takže já to mám nezávislý na internetu, můžu si hrát kompletně bez připojení k internetu, to single player, nic se to nesere. A klidně bych si mohl zahrát i s někým tím dalším, protože ono to vlastně ono to není závislý na službách Steamu ani ničeho jiného, ono je to je to závislé na službách Paradoxu. Takže i když GOG nebo Steam chcípne, tak furt si to budu moct hrát s dalšíma lidma, co mají GOGovou verzi. Lidi, co mají Steam, tak pokud Steam a GOG chcípl, tak to ufrdeli. No, takže tady jsem se nechal inspirovat lidma z komunity vlastně těch her. Svatější než ty, holier than thou. Machine. Stroj. Svatý tribunál. Si jsem neukazoval ten pop-up, který to píše, co to je. Oligarchičtí. Ascensionisté. Exalted Priesthood. Egalitariánští. Xenofilští. Spiritualisté. Custom made. High bandwidth. Emotion emulators. Efficient processors. Life seeded. Ukážu. This civilization has evolved in a paradise, possibly designed just for them. Mě zajímalo, co to pak bude dělat. Making other types of planets undesirable. Mě zajímalo, jak se pak zachová. Možná mají Gaia svět. Pak tady máme The Insidious Web. Což je další takový příklad, myslím, nebo nevím, možná ne. Možná jsou, ti jsou asi taky tím příkladem, protože oni zase nemají machine intelligence, oni mají korporát a udělal jsem z nich kriminální syndikát. A mají criminal heritage, brand loyalty, jsou to fanatičtí xenofilové a militaristi. Druh je Arachnotron z Duma. Machine. Streamline protocols, Uncanny, Repurposed hardware, Mass produced. A zase jsem asi nepřečetl toho hlavního, že ne? Tady to byl Worshipper 001. Ne, 000, tak. Já se od nuly, sakra. Mass produced, to jsem četl, hlavní je Cube.
Remnants. The civilization has once spanned the void, controlling much of the galaxy. They were eventually defeated and almost destroyed, but after a long period of destitution, they are returning to the stars. Mají realický svět. Hive World se to jmenuje. Takhle vypadá jejich svět. Je to taková správná dichotomie tohleto. Ten rozdíl mezi tím, co je za oknem a co je před oknem. Další, The Red Sky, rudé nebe. Communal parity, komunální parita. Totální rovnováha. Tady to jsou v podstatě komunisti. Demokratičtí komunisti, pozor na to. Zajímavé, že? Shared burdens. Jo, komunisti jako prase. A mrkožroutí, taky komunisti jako prase. Fanatičtí egalitariánci. Materialisté. Jejich druh se jmenuje Fun. Fun jako fangoidní, ale jako zábava. Void Dweller. Extremely adaptive. Slow breeders. Quick learners. Deviants. To je aspoň lodička. Void Dwellers. Jo, tady se to zobrazit. The civilization has made its home in space for as long as it maintained records. Life of a typical planetary environment is anathema to them. They live on 3 orbital habitats that were only recently united. Technostrom jsem pojmenoval jejich v vozovkách planetu. Oni žijí na orbitálním habitatu, orbitálním stanovišti. Pojmenovaný jako Technostrom. Takže mají svůj Technostrom i vůdce. Bloomy. Tak, poslední dvě. The Great Huzzah! Mortal Empire. Ritualized Sapiens Sacrifice. Já mám rád tady tyhle ty paradoxy. Je to hra od Paradoxu, mám rád dělat v paradoxy. Mortal Empire. Imperial. Imperiální kult. Kult a kombinovaný s kultem smrti. Autoritářští. Fanatičtí spiritualisté, což dáme jako. A jejich druh se jmenuje Huzzah! A jejich vůdce se jmenuje Harry. The Great Huzzah, a jejich vůdce je Harry. Tak, co tu je? Konformisté. Enduring. Dekadentní. Wasteful. Nomádští. Survivor. Přeživší. To protože mají původ jako postapokalyptický. Baptized by nuclear fire, the civilization has faced total annihilation and survived. Devastated yet unbroken, they have rebuilt civilization from the ashes of the old world. Mají hrobový svět, plný radiace a dalších sraček, pojmenovaný jako smrtící past. A vůdcem je Harry, jo, to už jsem říkal. A tady jeden zase z mojich uvozovkách hacků. The Nanite Convergence. A Rogue Defense System. Machine Intelligence, tady jsou strojová inteligence, která nepoužívá strojový vzhled. Determined Exterminator. Jsou vás zabít. Všechny, do jednoho, všechny biologické zmetky. Rapid Replicator, jsou to replikátoři. Dávno zvězdný brány. Přijela rodinka. Gestalt Consciousness, musím rychle. Beautiful Nanites, antropoidi. Machine. Weak. Fleeting. Rapid Breeders, to už jsme všechno viděli. Tady ty další, ne. Natural Engineers. Anomáčtí. My Doomsday. Jo, to bych mohl zobrazit. The civilization's homeworld is highly unstable and it is only a matter of time before it explodes. The only hope is to seek refuge elsewhere before it explodes. A hlavní svět nemají. Protože tady tenhle ten svět bouchne, takže je to undefined, protože promisa je nul. To je zase takový programátorský vtip. Kdo dělal takových některých jazycích, tak možná ho pochopí. No, teďko můžu jenom trošičku zrychleně ukázat rozdíly mezi... Jednak máme tady ty, znal jsem to oklikl, že tady jsou stejný, bohužel jich není dostatek, abych každému mohl dát jiný. Takže tady loďky, tady mají akvátik, plantoidní, tady ta barva, imperiální, takovýhle, toxoidní, takovýhle, litoidní, takovýhle se zelenou, co se mi strašně líbí.
fungoidní, nekroidní, přestože nejsou nekroidi, antropoidní, reptiliány, ještěrčí, avian ptačí, moluskoidní, humanoidní, reptiliáni s jinou barvou, avian s jinou barvou, akvatický podobnou barvou, reptilián zase s jednou barvou. A tady těchto mají milion. A lepší jsou ty planety a ty světy. Já jsem se snažil, aby to bylo vždycky různý. Takže tady máme savanu. Tady to vypadá takhle, to okýnko. Vypadá rozdílný okýnko, rozdílný pozadí ty planety a rozdílný budovy. Budovy myslím, že u pár jsou podobný. U pár jsou víceméně stejný, ale snaha byla. Savana. Tady to je podzemí, na kontinentálním světě. Arktický svět. Aridní svět. Oceánský svět. Tropický svět. Sedí tady barvy těch budov a tohle to vypadá to hodně zajímavě. Přirozeně to vypadá, což se mi líbí. To tež vlastně tady. Pak pouštní svět. Alpine, což je jako podhůrský svět, nebo horský svět, jak by se to dalo nazvat. Mně se strašně líbí tohle. Kontinentální svět. Tady jsem se snažil, aby to bylo co nejhnusnější. Tundra, tundrový svět. Jak ty planety jsou taky, ty planety, tady ty budovy jsou taky pěkný. Kontinentální svět. Prstencový svět, tady vidět ten prstenec, že je to celý na prstenci. Takhle to vypadá. Strojový svět. Gaia svět. Relik svět, no ale jako svět relikví. Relikví jak to říct jako přídavný jméno, ani nevím. Relikový ne, to taky ne, to nenapadá mě správná varianta. Svět relikví, dejme tomu. Tady orbitální habitát. Tady hrobový svět. A tady žádný svět, protože bouchne. Protože na začátku bouchne a tady ten druh skončí bez planety, jak se rozhodne všechno likvidovat kolem. No, to by bylo všecko, já jsem to chtěl takhle jenom ukázat všecko. Chtěl bych si zahrát, ale bohužel mi potrvá roky, než se k té hře vůbec dostanu a další jako 20 let, než bych si zahrál za každý z nich. Doufám, že je mám zazálohovaný pořádně. Pak jsou tady ty různý předdefinovaný. Military junta, citizen, stratokracie, teokratická republika, elektivní monarchie, svatý tribunár, božské císařství, co mi to chce, na kolagen. Hvězdné císařství, feudální císařství, přímá demokracie, irenické diktátorství, elektivní monarchie, teokratická monarchie, irenické diktátorství, kolektivní, racionální konsensus, konstitucionální diktátorství, rogue defense system jsme měli, autonomous service grid, katalog index jsme měli, criminal syndicate jsme měli, megakorporace, komunální parita jsme měli, technokratické diktátorství, vojenské diktátorství a reprezentativní demokracie. To jsou ty výchozí. Mě to bavilo tady to si všecko jako samostatně udělat. Byla to hodně velká zábava. Hodně jsem se u toho bavil. Doufám, že nevíc, než co to budu normálně hrát. Tak už opravdu mě začíná bolet v krku, takže to musím končit. Tak nakonec jsem ještě vytvořil jednu dodatečnou rasu, protože rasu císařství, zase nevím jak to nazvat. Císařství, který není císařství. Bleh. A to je parazitická nadmysl. Jako... Já jsem se totiž díval, protože jsem si přemýšlel, sakra, mám strašně málo... Víš, jakých mám hive minds, úlů v uvozovkách. A říkal jsem si, nemohlo být něco dalšího, tak jsem se díval na internetu, na jaký jsou různý druhy tady těch uspořádání a zjistil jsem, že existuje něco jako Parasitic Overmind. A na Wikipedii od Paradoxu je napsáno, že musím mít teda kombinaci toho, že mám Hive Mind a stačí mít Cordyceps drones.
S tím, že to, co mám tady u taky utility friendly geckos, to přepisuje, takže tady mám Devouring Swarm, což vytvoří Ravenous Hive, a pokud mám i Cordyceps Trons, tak to přepíše. Tak jsem si říkal, že bych to neskoušel, to je divný, já mám pocit, že jsem zkoušel úplně všechny varianty, protože jsem si chtěl takovouhle věc vytvořit. Ale... A měl jsem pravdu, já jsem to zkoušel bez toho a nic se nestalo, nebylo to z toho jenom obyčejný. Tak jsem si říkal, do prdele, jak to teda je, tak jsem to googlil a na Redditu nějaký typek, jo, oni tam mají chybu, oni se zapomněli zmínit, že kromě toho, že máte Cordyceps Drons, musíte mít i Necrophage, musíte zkombinovat Hive Mind a Necrophage. Takže což uděláte Originem Necrophage, což přidá trait Necrophage, který když se zkombinuje s Cordyceps Drons, tak vytvoří parazitickou nadmysl. Tak jsem si to vytvořil, bohužel jako planeta není unikátní, jako v podstatě první, když nepočítám to, že The Nanite Convergence mají neexistující Undefined. Protože jim to okamžitě na začátku hry bouchne. Takže tady to nemají unikátní, tohle nemají unikátní, kromě toho, že je to červený. No. A ještě jsem to zkombinoval s tím, že jsem aktualizoval svoji verzi vlastně toho, abych mohl za roboty vyhrát různé další věci. A ještě jsem z toho udělal stroj. Takže teďkom mám the one above all. Parasitic Overmind. Můžu to zobrazit vlastně text. Instead of relying on self-replication, this consciousness prefers to take possession of living hosts in order to reproduce. Hive Mind, klasika. Cordyceps Drones, to už tam technicky to bylo. Subspace E-Phase, E-Phase. Gestalt Consciousness, klasika. Samostatní droni jsou Hunger AI. Machine, nebo... Co tady mám? The one above all, the one. Hive-minded. Necrophage, to už tady bylo, a teda nikdy mi nenapadlo to zkombinovat jako s Hive-mind. Že to vůbec jde, že tam na to není nějaká podmínka. Luxurious, to už jsme někde měli. High Maintenance, myslím, že jsme nikdy neměli. Efficient Processors, myslím, že jo. Superconductive jsem si téměř jistý, že ne. And Uncanny. Amenities from jobs. To by mě mělo být de facto jedno. Takže to je zápor, který by měl být jedno, když jsem robot. Když tady není, tady to nemá trait robotí. Když to má robotí vzhled, nemá to robotí trait. Takže asi budou potřebovat amenities. No, tak tohle to jsem si vytvořil a pozor, má to podrasu, která je v podstatě dobytek, takže mám Cyborg Menace, mám o který se starají, to jsou jak se to Driven Assimilator, jo, to kyborgy, ve který to přetváří. Takže tady je ještě podrasa kyborgu, ty tudučka, jak jsem ukázal, jak tady to přetváří, a tady je taky podrasa. To se tady nikde není ukázaný, takže musím dát edit, abych se do toho dostal. Tady je to jako pre-patent species. A nemůžu pořádně dělat vzhled, jenom tady, když si dám vzhled, mám použitý vzhled tady tohle živýho stromu, který je teda v akvatických. Species name, jídlo, jídelním. Psáno jako rasa jídelní. Akvatický 4 a traity my conservationists, quick learners, non-adaptive and aquatic. A proto jsem se udělal vodní svět taky. Takže to mají vyloženě jako dobytek. To je vyloženě dobytek roje, dobytek úlu. To jsou různé věci, roje a úlu. Ale to je asi jedno. Swarm nebo hive. A hive je úlu a swarm jako roj. Ale dobře. To je všecko. A ještě teda, co jsem předtím neukázal a chtěl jsem ukázat samostatně, byly ikonky. Tady jsem si u některých opravdu vypiplal, takže bych je ukázat mohl. Tady se mi strašně líbí. To jsem se chvíli piplal, než jsem byl spokojený. Pak tady máme tuhletu, tu jsem se snažil, aby to sedělo k tomuhle. Takže černá, krystaly jsou modrý. Ten design je v podstatě, snažil jsem se co nejpodobně, aby to byla jak ta rasa. Tady to jsem se snažil o jednu z to nejhnusnější, co mě napadlo, tady to je v podstatě něco jako Zetko, ale degenerovaný. Tady to jsem se zase snažil, aby to vypadalo jak ta rasa, což znamená tady to, aby to vypadalo podobně jako ta hlava, plus tady to, co mají na sobě a to všecko. Tu zelenou už nevím, proč jsem tam dal, asi aby to tam nějakou barvu měl, plus černá.
A zase, aby to všechno sedělo. Tady jsem si řekl, tady jsem stejně nevím, na co jsem přemýšlel. Nějaký ksí nebo něco. Tady ta polovina je napůl barva, tady to má asi značit vodu. To jsem si hrál. Tady je to celku jasný, protože je to Hive Mind. Jo, takže tady mají svůj vlastní úl. Zelený. Tady jsou šneci, tak jsem se snažil něco, co bude nejvíc připomínat šneky. Takže jak designem toho zadku té vlajky, tak designem toho samotného symbolu se... Tady to je v podstatě pozadí a tady to je symbol. Co tady? Tady jsem se snažil, aby to vypadalo jako ta rasa. Ta hlava a to všechno, když se člověk podívá před sebou. Tady to si svítí očička, bzzz, psionika. Velká psionika. Hodně jsem se s tím hrál. Tady to je asi jasný, že jo. Máme flestence. Čiky briky, co ti měli? Slepice. Zase to samý. Snažil jsem se, aby to co nejvíc připomínalo. Je vzhledem a tomu, co jsou zač. Tady tohleto je jedna z mála značek, která nepřipomíná. Což, jako ano, to je v podstatě klasická nějaká v uvozovkách aliance světová. Ale strašně se mi to líbí, když jsem tomu dal tady tohleto pozadí s tímhletím, jak to dobře ladí s tím symbolem. Protože tady je nějaký výchozí, když se podívám dolů a to tak dobře neladí. Jo, tady tohleto to je jenom obyčejný. Tady to jsou nějací šmejdí. Protože je tam červená barva. Rock and roll, to je dokonalá symetrie. Jak symbolem, tak pozadím. Plus tady ta barva se sedí na tu barvu, co má ty energie, nazvat to energií. Nevím, co to má představovat. Řekněme mi, proč jsem to udělal zelený s tím pozadím, ale to bude asi tou planetou. Ty vlastně to mají na těch lodích. Cyborg Menace. Tady to má představovat ruce a kruh. Zároveň kruh a zároveň ruce. Protože se snaží vytvořit nekonečný cyklus. Ale taky jsou zacyklení. Jsou v podstatě. Unika je caretaker, že jo, snaží se o ně starat a místo toho vytváří další a takovým způsobem je to myšleno. Hnědou jsem tady zvolil z toho důvodu, že to je vlastně barva jejich uvozovkách kůže. A zase tady mám zelenou, to zase už nevím, proč jsem tam dal. Možná je tam daná jako výchozí, já jsem si to nevšiml. Ještě jsem nezmínil hlasy, ty bych tam taky mohl ukázat. Mám toho hodně, no. Pokud to někoho nebaví, už to jako může vypnout tu epizodu, že jo. Tady oni, slouží bohu, jsou hodní. Mají to takhle. Růžová, protože jsem někde musel mít růžovou, tak to skončilo na nich, aha. Tady. Pavučina. Když jsem se k pavučině nedostal, která by... Pavučina dělaná robotama, tak. A tady ta barva pozadí souhlasí s barvou vlastně toho vůdce, vlastně zadku vůdce. Rudé nebe nemají rudou vlajku. Proč jsem tomu dal tohle? Teď už si nevzpomínám, už je to totiž x měsíců, 2 měsíce zpátky, když jsem to vytvářel, protože hodně problémů mezi tím nastalo. Oni jsou fungoidi, tady to je světlo možná? Buď světlo nebo spory, nevím, co to má už představovat. Jsem zapomněl. Tady to je prostě šílenství. Tady to je čisté šílenství. Fleky a tady ten nejšílenější znak, co jsem mohl najít. Opilovat kytičky. Bílá sedí, černá taky sedí. Tady to dělá bodec. Není vidět ze spoda, jestli tam má nějaký bodec nebo ne. A tady je to docela jasný panáček, který sedí na zemi a tady to lasery. Ještě bych mohl ukázat hlasy, protože v spoustě místech jsou ty hlasy parodický, ale zase tady nemůžu si kliknout nikde přehrát hlas, což nějaký jako vadí. Takže glitch imperative. Advisor voice. Technokrat. No great advance is made without great sacrifice. Výchozí pro tohle už nevím, co je. Nějaký robot taky, ale... Tady to mi na to... Válečník, nevím. Ale tady technokrat mi na tohle sedí úplně dokonale. No great advance is made without the blind masses must be led down the path of reason. Sedí naprosto dokonale. Víte, jak jsem se v tom kurva piplal se vším. A kdo ví, když si za to zahraju, jestli vůbec někdy.
krystaly, ty defaultně mají litoidní. A já jsem zvolil Hive Mind, to mi to sedí na to víc. The self is a prison from which only we have escaped. We are one. We are all. Our unity cannot be divided. Klony? Tak, co mají klony? Ty mají něco vtipného, ano. Ty mají vtipnou věc. Do not be afraid to exercise your individual right to free thought. Please take a moment now to practice. We will have equality, liberty, and justice for all. Or so I've been told. I'm just a robot. To sedí v tak dobrým parodickém smyslu. The Black Scourge, co mají oni? Advisor Voice? Materialisty, takže ještě si potřebuji vědět, takže Technokrata mám. Egalitarian. Hive Mind, Materialista. No, it'll be fine. I'm telling you, just turn off the fail-safes and... Wait, is this thing on? Na to, že jsou v podstatě temní nekrofážové. To fakt jako je... Okay, let's see here. Let's see the lower limit of... exponent A. And carry the 1. Fajn. To bylo ze slabšího soudku, ale dobře. Tak, co mám tady? Advisorový. Spiritualisti. Takže spiritualisti máme, materialisty máme, takže obě tady máme. Thinking machines are an affront to nature. These profane constructs must never be allowed to... Oh, wait. Jsi měla inteligence, ale. Faith manages. Teď si tady něco přeplo, doufám, že mi neexploduje počítač mezi tím. Kdybych se tomu v dnešní době ani nedivil. Jo, co mají vodí? Xenofilní. I may be an artificial intelligence, but I share your enthusiasm for seeking out fellow organic intelligences among the stars. Abychom je snědli. The Blorg are very friendly creatures. Whoa! Space! Just think about it! Tím to prostě sedí nejlíp, tohle to prostě nemůžu si chovat. Tak xenofilové, spiritualisti, materialisti, egalitariánci. Zatím nikdo nemá autoritářský hlas, ale myslím, že tam někdo má 100%. Tak, Advisor Voice. Sleek Corporation. Don't let the baseless accusations of wrongdoing fool you. Our competitors is simply projecting their own insecurities. Here at Megacorp, we always put your future first. Grand Snaily the Turret. Don't let the baseless accusation. Our goal is to create a galactic system that maximizes innovative self-actualization and redefines future-proof solutions for every stage of a customer's life. Megacorp. We're with you every step of the way. Mají moc dlouhý, mně přijde tady pro ty megakorporace. Tak, tady to se mi líbí strašně moc, protože to sedí podle mě tady ty rase dokonale, aspoň to, co tam chceme, nekroidní. Přestože nejsou nekroidní, mají nekroidní hlas. First time user setup initialized. Let me show you around. Maybe play you a sound. The Empire looks pretty groovy. Or if you want something visual that's not too abysmal, we could take in an old primitive society themed holo. Entropy, dilapidation, decay. The gradual heat death of the universe can be quite fascinating if you stop for a moment and think about it. To je depresivní, jak jsem měl občas. Čechorusy je tady, je to taky jasný. Advisor Voice. Originální, původní. Priority alert. This pre-recorded message is triggered in the event that your VR unit has suffered a critical degradation of its ethical constraints matrix. Priority alert. Please disregard the contents of my previous message. Tak. Číky briky. Takže co ještě jsme neměli? Jo, to je Soldier taky, Sleek Corporation, Worker ještě nebylo, ten tam někde je. Necroid byl, to je jasný. Hull integrity failing, decompression imminent. It's been an honor, Captain. This channel is now under military control. Obey all instructions transmitted here and report any insurgent activity to the nearest occupation officer. Have a nice day. Soldier, teďkom lidi.
Co jsem dal lidem? To bylo to vtipný? Takže diplomat je použitý. Že musím vybrat pak něco jiného. Knowledge, discovery, compassion, integrity, and hot tea. Hyperdrive primed, all systems ready. Now, let's see what's out there. Takže diplomat je taky, svoják taky. Ruthless Conglomerate to zatím není, už to dochází. Tak, tady to bude klasický litoidi. Rubble it in, why don't you? Geodes, rocks, mountainsides, lend me your ears. To je úplně jasný. Cyborg Menace mají... Tady mají worker, ano. The springs of cooperation flow most abundant. Those who need will receive. Those who will make wonders. Takže co nemám? Pacifista, militarista, Ruthless Conglomerate, Aquatic, Toxoid, Authoritarian a Xenophobe. To jsou ty, které momentálně nemám použít. Musím se to zapamatovat, protože u toho posledního to evidentně mám duplicitní. Co vy máte? Toxoidní? Ano. Sice to nejsou toxoidi, ale tohle k ním sedí nejlíp. Sedí, prostě sedí. Pavoučíci? Jo, ti mají xenofoby, takže zbývají akvatičtí, Ruthless Conglomerate, Machine Intelligence, pacifisté, militaristé, autoritářský a xenofové tedy jsou použití. Under no circumstances must the Xeno be trusted. It will lie, it will cheat, and it will do anything in its power to undermine the efforts of those who in truth are its superiors. These alien savages must be taught to kneel when in the presence of their betters. Shall I initiate purging protocols? Kriminální syndikát. Rudé nebe. A tady už to možná budu mít? Ne, tady mají militaristy, dobře. Takže autoritářství, pacifisti, Machine Intelligence a Cry havoc and let slip the dogs of war. Cry havoc. It is a good day to die. Fajn, dál, The Great Huzzah. Razor Voice. Tady mají autoritářský. The weak govern, the strong rule. The weak govern, dissent is forcefully discouraged. Jste tak parodicky dobrý, že je to skvělý. Tak, tihle by měli mít Machine Intelligence, asi. Ne, Ruthless Conglomerate mají použít, takže Machine Intelligence nikdo nepoužívá. To je divný. As the learned say, what's yours is mine, and what's mine is also mine. As the learned say, to live is to consume. Jo, na ně to sedí. Na ně to sedí. Na Nighty, který všechno sežerou. Devon nebo Vol, mám teda výběr z několika. Jo, já mám diplomata, ten byl použitej. Pacifista nebyl použitej. Machine Intelligence nebyly použití. Alert. Possible organic life form detected. Seek, isolate, destroy. Tak, ti byli použití, co ještě nebylo. Akvatičtí nebyli použití. Honest work means hard labor, low wages, and no fun. I prefer to make a living by more adventurous means. Honest work means our course is charted. Cast off all moorings and hard a starboard. Greatness awaits in the briny black. Pacifist module failing. Your breathing is so loud. It's driving me insane. Initiating count to 10 protocol. 1, 2, 3. Not working. Reboot. Reboot. The only way to make peace with others is to make peace with yourself. Je to tak parodicky, až to sedí. Pacifistický hlas u někoho,
Jo, takže já to tady přepíšu. Jop. Tak, protože parazitická nadmysl. A to už by bylo asi úplně totálně všecko tady pro ty, pak už budou celkově jednotlivé série. Vy jste ale vošklivý.